Nemáš žiadny ty A výsku pomalu. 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 Poď sem ty. O, a ty. A ty. No, sukovníku. Ty mu taky lezeš na záda, ty. Kozo. Když ty neplníš, že tady. Jo, už je tady. Ty neplníš, že se do. A nebudu lezat. Ty vole, ty tam proběhl ten, ty vole, to letěl ten, ne? Led Zeppelin.